Čau Trader, vítej na kanále A Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. Dneska to bude rychlé a stručné video a to z toho důvodu, protože jsem od včera změnil svůj setup, jelikož se nám tu cena otočila směrem dolů. Svoji long pozici, kterou jsem otevíral na hodnotě 29 900 dolarů, jsem včera uzavíral na vstupní ceně, teda nějaký profit tam byl, ale to bylo úplně zanedbatelné. A poté jsem vyčkával, kam až vyklesáme. No a před malou chvílí jsem na hodnotě 28 900 dolarů otevřel long pozici novou, s tím, že tento setup bude už trošičku odlišný od toho minulého, ale furt tam ještě dost věcí bude stejných. U předchozího setupu jsem měl stop daný o 2000 níž, než byla vstupní cena, Což v tuto chvíli, pokud vyklesáme o 2000 níž, což by znamenalo na 26 900 dolarů, já budu svoji long pozici navyšovat o dalších 100%. A jelikož jsem svoji long pozici otevíral s polovičním kapitálem, než je obvyklý můj vstup, tak pokud tuto pozici na 27 000 dolarech navýším o 100%, bude to v podstatě moje normální velikost pozice, kterou traduji. Starou pozici jsem uzavřel z toho důvodu, protože po té, co tu nastalo to otočení směrem dolů, tak je právě docela pravděpodobné, že si půjdeme pro likviditu pod těmito lows, což by znamenalo pod spodek naší range, a tím pádem by hrozila likvidace mé minulé pozice. Takhle jsem tomu vlastně předešel, a pokud bychom teďka klesali směrem dolů, mám v plánu navýšit tu pozici na těch 27 tisících. tím pádem se mi stupnice nasprůměruje na hodnotu 27 950 dolarů, nebo aspoň přibližně kolem této hodnoty, a v tu chvíli budu nastavovat stop loss na hodnotu 26 000 dolarů. Přesněji, teda spíš nějakých 25 800 900. Tak a to bychom měli postup při tom, když by cena šla dolů. A teď si podíváme na to, jak budu postupovat, když cena půjde nahoru. Pokud by se cena nedostala až pod hodnotu 27 000 dolarů, tak by tento trade vypadal nějak takhle. U minulého setupu jsem měl target tady na hodnotě 31 600 dolarů. Ten jsem změnil z toho důvodu, že za prvé by tu bylo malé risk reward ratio. A ten hlavní důvod, proč jsem u tohoto setupu posunul target až na hodnotu 32 900 dolarů, kde u minulého setupu to byl až druhý target, tak je ten, že pokud se cena dostane sem dolů a půjdeme se podívat zase někam nahoru, tak můžeme vidět, že tady v těchto úrovních na nás čeká obrovské množství likvidity. A jak jistě víme, tak dřív nebo později si ten trh pro tu likviditu bude chtít dojít. A tím pádem tato úroveň 33 000 dolarů je úplně ideální target pro tento setup. A i mi to přijde jako docela pravděpodobný scénář, protože bychom vymetli tu likviditu, co je tady v těchto úrovních pod naší rangí. A poté bychom si došli pro tu likviditu, která je v této zóně, která začíná na hodnotě 30 600 dolarů a dá se říct, že končí na úrovni 33 000 dolarů. Pokud by se cena vydala pod tu úroveň 27 000 dolarů, tak by tu nastal tento setup, Protože tu máme první nákupní cenu na 29 tisících dolarech a druhou nákupní cenu na 27 tisících dolarech. To znamená, že průměrná nákupní cena by byla tady na těch 28 tisících dolarech. V tu chvíli by Stop Loss byl na úrovni lehce pod 26 tisící dolary, třeba na 25 850. A Target by byl samozřejmě na té úrovni 33 tisíc dolarů, kde bych uprodal 50% pozice, což platí i pro tento setup. Jenom jsem to zapomněl říct. A na to, jak bych postupoval po té, co bychom dosáhli úrovně 33 000 dolarů, se podíváme zase zítra, kde řeknu, na jaké úrovni mám ten target připravený a také z jakého důvodu je na tom místě, na kterém bude. Pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také mi napiš do komentářů tvůj pohled na aktuální cenu Bitcoinu nebo predikci ceny. Dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejňuji své obchody, když není čas na video. A pro část portfolia, kterou máš plánu držet, bych ti doporučil platformu Celsius Network, kde roční procentní výnos dosahuje až k 15%. To znamená, že pokud tam budeš mít 100 tokenů dané kryptoměny, za rok jich budeš mít 115, ať se na trhu stane cokoliv. Jediné, co je potřeba udělat, je si založit na této aplikaci svůj účet a držet kryptoměny, které chceš zhodnocovat. Výplata se ti připisuje každý týden a pokud to uděláš přes můj link, dostaneš přes 1000 korun bitcoinu jako bonus. Jak platforma Celsius funguje, jsem popsal ve videu, které můžeš najít v popisku nebo se ti zobrazí na konci tohoto videa. Tak a to je pro dnešek všechno. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, zanech tu like, komentář nebo sdílej, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a zeleným svíčkám. Zdar!